máme spoustu dotazů, jak pracovat s našimi šablonami a barvami na textil. Proto jsem se rozhodla natočit ještě malé video, které to ještě víc objasní. Takže vyberete si nějakou šablonu, která je vašemu srdci blízká. Já jsem si vybrala tuto. Pak je důležitý vždycky, když pracujete se šablonami a barvami, vložit dovnitř buď to noviny, papír, je to úplně jedno, prostě nějakou tenkou vrstvu, která zabrání prosáknutí barvy na zadní stranu trička nebo textilu. Textil by měl být 100% bavlněný nebo maximálně do 5% příměsi. Tu šablonu si umístíme na místo, kde chceme pracovat, a aby se nám za prvý jednodušeji pracovalo a ta šablona držela na místě, tak použijeme tuto žlutou pásku, která se prodává v malířských potřebách. A tou si šablonu přichytíme. Nemusíme lepit úplně kolem dokola, je to jenom na vás. Ona vám, ta šablona, vlastně zvětší manipulační prostor. Takže pokud pracujete s dětmi, tak je docela dobré oblepit jí úplně do kolečka. Právě proto, aby se nemuseli bát, že barvu nanesou až za hranu té šablony. Barvy na textil drží dobře i bez zažehlení, proto se snažte, abyste při tom nanášení opravdu barvu dostávali jenom na šablonu a ne nikam kolem. Tak. Takže oblepíme a můžeme začít barvy nanášet. Tak. Pokud máme mandalu, tak je docela dobré vždycky začínat ve středu nějakou světlejší barvou a pokračovat k tmavším. Ale jde to i naopak, jak třeba vidíte na té vedlejší šabloně. Ale já tady začnu světlou a budu pokračovat dál. Světlá u mě znamená bílá, ale může to být i jakákoliv pastelová barva. Na nanášení budeme používat kousky houbiček. Samozřejmě dá se to dělat i tupovacími štětci, ale tohle je mnohem jednodušší. Tu houbičku si můžete chytit kolíčkem, anebo takhle mezi prsty, jak to vidíte u mě. A dobré je vždycky nanášet barvu jenom na houbičku. Nevylejvat ji nikam vedle, protože ta barva má akrylový základ a hrozně rychle zasychá. Takže takhle namočíme. A toto je moc velké množství. Teď, kdybych nanesla na šablonu tolik barvy, tak se mi dostane i po ty tenké hrany. Proto mám tady kruce papír, plastový talířek, kde trošku oťupám. A pokud je vidět struktura houbičky, je to v pořádku a můžu začít nanášet. Nanáším jemným tupováním. A dobrý je vždycky nanést tu světlou barvu do většího pole, než ve výsledku ji chci mít. To proto, že až budu napojovat barvu druhou, tak kdyby tady nebyla ta už první barva, tak se budu snažit to spojit a třeba úplně zničím ten střed světlej. Ještě trošku přidám. A ta první barva je nanešená a je hotová. Ve výsledku ji chci nechat jenom úplně uprostřed v té malé kytičce. Pokud volím další barvu, která bude navazovat a budu tu šablonu dělat jenom jednou, můžu použít stejnou houbičku. Takže já tady použiju třeba fialovou. Je jedno, jestli jsou barvy metalické nebo nemetalické, dají se kombinovat mezi sebou. A opět nanesu na houbičku a otřu. A dělám další kolo. A snažím se je zase krásně spojit s tou první barvou, aby tam nevznikaly ostré přechody. A opět ji nanáším do širšího pole, než ve výsledku chci mít. Chci mít vlastně jenom tady tom kolečku, ale nanáším ji dál. Právě proto, abych zase mohla spojovat s tou další barvou. A další barva do třetice, klidně bych tam mohlo být víc, ale já jsem vybrala jenom tři, je modrá. A tu zase můžu zkombinovat na tu stejnou houbičku. A nebo pokud bych ji dělala moc krát, tak si udělám na každou barvu vlastní houbičku. Zase otřu a jedu poslední kolo. A nanáším tak dlouho, dokud vlastně nesmí tam prosvítat jednolitě černá barva. Nebo ta barva toho trika. Pokud se mi teď třeba si přemýšlíte, že byste mohli přidat tu světlou, tak v této fázi to by to nešlo, protože ty barvy kryjou jenom, když jsou suchý. Pokud byste teď litovali, že ty světlí je tam málo, museli byste nechat tu šablonu na tom triku přidělanou a
nechat tu barvu uschnout a pak teprve nanášet další kolo. Ale já jsem spokojená tak, jak to je. Tudíž teď šablon odendám. Jo, ještě pozor, dávejte si pozor, abyste na prstech neměli barvu a nesahli si na to triko. Tam zase by se vám udělaly flaky, které by se špatně odstraňovaly. A pokud jste správně nanášeli, tak vlastně výsledek by měl vypadat nějak takhle. Krásně všechny ty barvy na sebe navazují. Žádná mezera není podmáčená právě tím, že jsme dávali tak akorát barvy. A až to trošku proschne, tak můžete použít kontury na textil, anebo si naplnit lahvičku bílou barvou na textil a všechno dotečkovat. No a úplně na závěr, až to kompletně zaschne, pečící papír, žehličku nastavenou na bavlnu a ještě víc zafixovat tu barvu do látky, abyste to triko pak mohli prát normálně v pračce na 40 stupňů. Jediné, co doporučuji, prát na ruby, protože jiný textil by vám to mohl víceméně omlátit. Třeba zipy fungují na ty barvy hodně špatně. Takže vám přeju, aby se vám dařilo a pokud budete mít zase jakýkoliv dotazy, můžete i tady dole pod video.